Už tady mám připojeného Kubu Filu. Ahoj. Kuba Fila pracuje taky ve Visionu, takže kolega Vítka, který tady přednášel před chvílí, oni dělají veliké webové aplikace, nebo větší webové aplikace, a ty teďka teda navážeš testováním na té aplikací pomocí PHP Unitu. Ano, tak můžu začít? Můžeš začít, máš slovo. Výborně. Tak, si tady... Tak já všechny zdravím, ještě bych si zapnul, mám si zapnout obrazovku. Určitě. Dobrý, takže zdravím všechny. Tato přednáška bude o testování na té aplikací pomocí PHP Unit. Bude to zejména o tom, jak s nějakým minimálním setupem docílit co nejjednoduššího o testování té aplikace a v podstatě co největší coverage a co nejpříjemnějšího prožitku pro vývojáře, který, když to testování je kostrbatý a nešikovný, tak ho přestává dělat a to nikdo nechce. Takže první kamerku, a kde to udělám? Jo, tak, kamerka je. Takže, co vám řeknu? Řeknu vám, jak jsme se dostali vůbec do toho stavu, že to testujeme pomocí PHP Unit. Potom vypíchnu nějaký principy, kterých se držíme. Potom ukážu nějaký kód, napíšu pár testů a předvedu, jak strašně to je jednoduchý. A potom tam budu mít ještě nějaký odkazy. Takže co dál? Zabýváme se tím, nebo já osobně se zabývám vývojem testovacích aplikací nějakých, řekněme, 8 let. Začínali jsme asi jako všichni, že testování jsme nepoužívali. Na záhy jsme se přesunuli k nějakému jako jednotkovému testování, který bylo v podstatě jenom takový jako pokus, že jsme někde slyšeli na přednášce, že je to super a že by se to mělo dělat. Moc jsme o tom nevěděli, napsali jsme pár unit testů, vůbec jsme nevěděli, co je mockování, takže to bylo takový jako začátek a začalo se nám to docela líbit. Tak jsme si postupně začali prošlapávat nějaké cestičky. První věc, co jsme ve velkém zkoušeli, byly ty proklikávací testy v browseru, že se napíše člověk, že je na nějaký stránce, klikne si na tenhle odkaz, potom se podívá na tu další stránku, jestli tam něco je. Používali jsme Selenium, Phantom.js a všechny ty testy, které jsme napsali, se ukázaly jako extrémně pomalý, extrémně špatně udržovatelný a špatně se to debugovalo. Trošku jsme od toho začali opouštět a začali jsme se spíš věnovat nějakým jakoby unit testům, což taky úplně nebylo ideální, protože všechny, nebo takhle, v tom, co děláme my, to jsou větší webové aplikace, v podstatě nějaký e-shopy, dalo by se říct zjednodušeně, tak tam je spousta takového kódu, který není moc složitý. Je tam prostě třeba vytvoření objednávky, tam se skopíruje hromada položek z jedné strany na druhou, kopírují se fakturační adresy, posílají se maily a tak dál. Není to nic složitýho, takže ten unit test na to není ideální, protože ve chvíli, kdy potom máte službu, která má 5 závislostí, tak všech těch 5 závislostí musíte mockovat. A ve chvíli, kdy tu službu potom změní, tak musíte měnit i ty moky. A celý to je takový na pendrek. Takže jsme se jakoby... Teďka jsme ve stavu takovým, že používáme kombinaci unit testů a integračních testů, o kterých teďka budu mluvit. A tady vám ukážu, který principy teda využíváme, nebo který se snažíme dodržovat. Když máme nějakou extrémně složitou logiku, třeba výpočet cen u nějakých produktů, nebo u čehokoliv, co pracuje s cenama, nebo v podstatě cokoliv, co dělá nějaký výpočet, tak to děláme jednoznačně unit testem. Další věc, další jakoby věci, které jsou složitější, ale nejsou zas tak složitý, aby stálo za to dělat unit test, tak vezmeme DI container test, což je test, který má povědomí o DI containeru a dokáže z něj vytahovat jednotlivé služby. Ostatní testy potom, nebo ostatní věci potom testujeme přes presentry. V podstatě reálně pouštíme presenter a kontrolujeme, co ten presenter vrací na základě toho, co jsme mu dali. Potom další věc, co se jakoby
Já sám si v podstatě nejsem jistý, jestli to je správný přístup, ale dostali jsme se k tomu metodou pokus omyl a je to, že v každé knížce o testování a v každém tutoriálu si přečtete, že test má být izolovaný a že má mít jasně definovaný vstupy a jasně definovaný výstupy. My jsme tohleto praktikovali a praktikovali jsme to zejména jako z databází, že jsme databázy měli na začátku, postavili jsme databázy, udělali jsme test a potom jsme tu databázi zrušili, což je v ideálním světě super, ale je to strašně dlouho to trvá. A vím, že ve chvíli, kdy ty věci trvají dlouho, tak vývojáři to nechtějí dělat a nepouštějí ty testy. A potom celý ten jakoby stack jde s prominutím do háje. A proto jsme si řekli, OK, tak porušíme nějaký pravidlo a na začátku si prostě vytvoříme databázi a na té jedné databázi ty testy budeme dělat furt dokola. A budeme si dávat pozor, aby jsme si něco nerozbili. Což se ukazuje, že je docela dobrý, protože teďka máme na jednom projektu prostě třeba 500 testů a běží to několik minut. A víme, že ty testy odhalujou poměrně zajímavé chyby a přijde nám to, jako, že to jako funguje. Samozřejmě občas se setkáváme s tím, že některé věci tam si do sebe navzájem zasahujou, což je prostě špatně, ale je to takový kompromis, který je za nás teďka OK. Poslední věc, ve chvíli, kdy máme nějakou službu třetí strany, to znamená FTPko, e-maily, platební brány, cizí API. Všechno tohleto odstřihneme pomocí náhradní služby v DI kontejneru, kterou ukážu. V podstatě si podstrčíme mock do DI kontejneru a ten nám zajišťuje jakoby tu komunikaci s tím API třetí strany. Tak a teďka se vrhneme na ukázku. Kdyby někdo chtěl, tak si to můžete tady ten repozitář naklonovat. Teď, co s tím budu pracovat, tady je odkaz a na branchi feature test teďka budu pracovat. Takže půjdeme ke kódu přímo. Tak, první věc, vám trošku představím ten stack, se kterým tady budu pracovat. Mám tady nějaký zdrojáky, nějaký testy, mám tady nakonfigurovaný PHP unit. Konfigurace PHP unitu a integrace do PHP Stormu si myslím, že si může každý udělat sám, to asi není potřeba tady nějak probírat. Každopádně, co tady je pro nás důležitý, je tady v Composeru máme natažený Wavision Net Tests a to je ta knihovna, o které chci mluvit a která strašně ulehčuje práci, protože v podstatě umožní tomu vývojáři strašně jednoduše pustit presenter a případně odeslat nějaký formulář, udělat nějaký RXový request a případně z těch odpovědí, které ty presentry potom vracejí, extrahovat nějaký jednotlivý response. Takže to tady mám nastavený. První co, když si tady tenhle repozitář natáhnete, tak pustíte, nebo takhle, to je ještě další věc, Strašně dlouho jsme válčili s tím, co budeme používat za nějaký jako commander nebo ne, za nějaký skripty, který budeme pouštět v tom projektu. Nakonec jsme skončili u makefilu, takže já si pustím nějakou inicializaci. To mi nastaví config, nastaví databázy, nastaví celý ten projekt. A teďka teda k tomu projektu. Co tady mám? Prvně představím, co ten projekt nebo co vlastně budu testovat. Je to v podstatě velmi jednoduchý e-shop. Mám tady nějaký formulář, mám tady možnost si koupit nějaký item a koupit si nějakého množství. Ve chvíli, kdy si to koupím, tak se mi zobrazí nějaká děkovná hláška a kolik mě to stálo a kdy jsem to koupil. Tohle to se teďka pokusím otestovat. Tak, tady to ukážu, jak to vypadá v kódu. Jsou tady jášku tři presentry a nějaký komponenty. A tady už mám předdefinovaný testy. První věc, co musím udělat, je mít nějaký bootstrap, který ten PHP unit bude číst a bude na základě toho bootstrapu vytvářet nějaký DI container, který potom bude k dispozici v těch jednotlivých test casech. To udělám tady pomocí configuration setup a mám tady callback bootstrap boot,
který teda je testovej, a ten testovej bootstrap nedělá nic jiného, než vezme aplikační bootstrap a k tomu přihodí pár konfiguračních souborů, které jsou specifický pro ty testy pouze. Jsou tady dva. Jeden je připojení k testovací databázi a ten druhý, ten je, tam se registrují služby, které využívám pouze a jenom v testech. Jedná se zejména o ty statické moky v Day Containeru a o nějaký fixtures, který sdílím skrz celý ten projekt a který využívám pro to, abych měl nějaký data na ty testy. Takže pojďme na to. První, co potřebuji otestovat, je ten vstupní bod. Co na tom budu testovat? Budu testovat to, jestli se mi zobrazí homepage a jestli se mi na té homepage něco udělá. Takže mám stejnou strukturu jako v aplikaci. Vytvořím si homepage presenter test. A tady ten homepage presenter test podědí něco, co už právě z toho Wavision Net test, a je to presenter test case. A ten presenter test case má na sobě pár zajímavých metod, které teďka budeme používat. Teďka první, jestli řeknu, co chci testovat. Chci testovat metodu default na homepage presenteru a chci testovat, jestli tato metoda se vyrendruje. Takhle si nějaká jakoby konvence naše o pojmenovávání těch testů. A co já teďka udělám? Já si řeknu, že chci pustit presenter a řeknu, jaký to má být presenter pomocí class name toho presenteru. A tady pozor, tady to není, takže bych to tam mohl rovnou poslat ty parametry, ale potřebuji vytvořit objekt, který to celý zaštiťuje, a to je presenter request. A ten presenter request má na sobě spoustu nějakých parametrů, jedním je teda presenter name, potom je akce, tady můžu otevřít, co tam všechno se dá poslat, akce, query, metoda, post a případně nějaký files, pokud došlo k nějakému odeslání failu. A tady tato metoda run presenter vrátí presenter response. A presenter response už je reálná odpověď toho presenteru na ten náš vstup. Takže my si můžeme z toho presenter response strahovat nějaký věci. Strašně dlouho jsem přemýšlel, nebo tady udělat aserty správně. A nakonec jsme došli k tomu, že ty aserty si každý udělá sám, každý mu vyhovuje něco jiného. A proto tady vznikly jenom extraktory na jednotlivý response. Takže já si můžu říct extract text response a to mi vrátí nete response, textovou response, a já si s ním můžu dělat aserty, ale já nechci response, já chci už reálný content té response. Takže teďka, když to budu mít, tak proměnný content získám to, co se vrátí při vyrenderování toho homepage presenteru. A nad tím si udělám nějaký assert. Už použiju nativní nebo metody přímo od PHP Unitu a když se vrátím tady k tomu homepage presenteru, tak vlastně jak zjistím, že se to vrenderovalo? Zjistím to tak, že tam uvidím nějaký text nebo tam uvidím něco jako třeba tady by item. Podle čeho si to ten člověk zkontroluje, to už je jeho věc. Může si to parsnout do nějakého HTML objektu, může si tam dát nějaký kotvy, je to v podstatě na něm. A teďka už tady jenom ten content. No a teďka to pustím. A zjistilo, že se mi to prošlo. Jo, ještě jedna věc, teda to jsem zapomněl tady říct. Už jsem tady měl nachystaný nějaký unit test, který myslím si, že není potřeba moc rozebírat. Jde o to ukázat, že unity a ty integrační testy a všechny ostatní testy jsou tady v tomhletom na té jedné hromadě a jediný, jak se rozlišují, je to, co jakou třídu dědějí.
Takže já si teda třeba můžu podívat, což je teda mimochodem super na tom PHP, na integraci PHP Stormu a PHP Unitu, že tady se strašně jednoduše pracuje s coverage a strašně jednoduše se zobrazuje. Takže teďka jsem si pustil ten presenter test a vidím přesně, jaký tady podle těch podle tady těho návěští, vidím přesně, co mi to pokrylo. A když si pustím ještě nějaký další command a teďka pustím make test coverage open, tak to mi udělá to je nějaký předdefinovaný command, který jsme si napsali, který mi ukáže nějaký statistiky nebo nějaký informace o tom, co jsem vlastně pokryl. Jo, tady vidím, že kalkulátor mám pokrytý nějakým tím jednotkovým testem a potom vidím třeba, když si vlezu tady do rootu, vidím, že u presenterů tady to, že není žádná sláva. Homepage presenter ten na sobě má jenom jednu traitu, která definuje komponentu, ve který je ten obsah, takže tam jako nic, žádný coverage není, ale potom se podívám do té komponenty, která tam v tom homepage presenteru je a tam už ta coverage je velká. Jediný, co tam není pokrytý, je form handler. A form handler se logicky musí pokrýt ne vyrendrováním, ale odesláním formuláře, což tady s tímhletím stekem je taky úplně krásně jednoduchý. Ten formulář je na homepage presenteru a já si tady na ně napíšu test. To je ten formulář, který jsem ukazoval na začátku, že vytváří tu objednávku. Takže to je taky test na default akci a není to render, ale je to submit. Máme tam jenom jeden form, tak tam bude jenom submit. Kdyby jich tam bylo víc, tak si to můžeme pojmenovat jinak. Tady to je podobně jednoduchý, tady to není metoda run presenter, ale je to metoda submit form, která zase obdrží nějaký submit form request a má trošku jiný zápis. První, co obdrží, je název formuláře, který chci submitit. Vzhledem k tomu, že ten formulář je schovaný v komponentě, tak musím nejdřív říct, v jaký komponentě je a potom, jak se ten formulář jmenuje. Tady v tomhle případě je to order a form. No a potom už pokračuju dál, jako kdyby to byl presenter test. Řeknu, že to je homepage, že to je na homepage presenteru. Řeknu, že to je... tady si to trošku zarovnám, aby to bylo líp vidět. Řeknu, že je to default akce. Potom řeknu, že tam nejsou žádný query parametry a naposled řeknu, co se tam má poslat do toho formuláře. Já teďka to záměrně udělám prázdný, aby bylo vidět, co se stane, když ten formulář odešlu. A ten formulář má dvě povinné věci. A ve chvíli, kdy ten formulář je nevalidní, tak já si to můžu vyzkoušet, jestli je validní. Takže tady tohleto, ten submit form mi vrátí submit response, nebo submit form response. Mi vrátí submit form response. A já si tady na tím submit form response můžu udělat assert. To je asi jediný assert, který jsme tam přidali, protože ten je docela složitý, ne složitý, ale prostě komplikovaný. A myslím si, že ho každý bude používat více než stejně. A to je assert na to, jestli ten form je validní. A teďka, když to pustím, tak se mi tady ukáže, že ten form validní ani trochu není. A rozkliknu si to, což je taky mimochodem jako bezvadná věc na jako kombinaci PHP Unit a PHP Storm, že tady tyhle ty věci jsou takhle na jedno kliknutí a krásně vidíte, co se stalo a co tam vlastně je. A vidím, že tady jsou nějaké chyby v inputech, vidím, že tady nemám kvantitu a nemám tady item. Tak to zavřu a jdu to doplnit. Tady ty věci v tom formuláři mám definovaný v nějakých konstantách a já teďka použiju, řeknu, že kvantita má být 1 a taky chci definovat, co ta věc je. Co ta věc je a to je item, zase použiju nějakou konstantu a tohle je IDčko entity, která je v databázi a dostal jsem ji tak, že když jsem před tím pouštěním testu dal jakoby ten make init, co jsem psal, tak ten make init funguje i pro testy a ten make init udělá to, nebo make init a make setup udělá to, že mi vezme databázi z konfigu, co mám definovanou v konfigu, vytvoří reálnou databázi na mém serveru nebo na mém lokálním serveru a nasype tam nějaký fixtures. A ty fixtures jsou definovaný tady a
tady tyhle ty fikce si já vím, že tam mám, protože se mi to pouští při každém resetu té databáze. Takže já můžu v klidu říct, že tady mám item ID A a pouštím to. Tak a teďka mi to řekne, že je to všechno v pohodě. Takže jsem odeslal ten formulář a ten formulář je validní. Ale co mě zajímá to, jestli ten formulář udělal to, co měl, a to můžu udělat několika způsobem. Buď to se můžu podívat do databáze, zjistit, jestli tam je ten item, anebo si můžu zjistit, extrahovat nějakou tu response a vím, že ve chvíli, kdy ten formulář proběhne úspěšně, tak by měl jakoby odpovědí presenteru být redirect response. A mě zajímá ten redirect response a zajímá mě to URL přímo, to si tady nadoproměný, a udělám si nad tím nějaký assert. A tady zase můžu udělat nějaký assert string contain string a vím, že to má jít někam na order lomeno default. A tady to bude URL a tady mi ještě chybí jedna věc a ten extract dělám ne ze submit form response, ale z presenter response, který tenhle ten objekt obsahuje. Tak. A to pustím a zjistím, že mi to krásně tam odkazuje tam, kam má. Tak, tohle jsou teda dvě metody, které jsou důležitý a řekl bych, že zásadní, a to je odesílání prezent nebo pouštění presenterů a odesílání formulářů. Pokud by bylo potřeba ten formulář odeslat Ajaxem, anebo ten formulář, nebo jakoukoliv presenter akci udělat Ajaxem, tak jediný, co stačí zavolat na tom presenter requestu, je set Ajax a ta net aplikace to bude vnímat jako Ajaxový request. Tak, další důležitá věc jsou takzvaný DI container testy a ty slouží jako integrační nebo funkcionální testy jednotlivých komponent. Já si tady jednu takovou věc udělám, ale ještě se podívám na to, co vlastně potřebuji otestovat. Takže já si znova pustím ten coverage command, abych věděl, kde mám mezery. A zajímají mě ty důležité části. Co třeba tady create order. Tady se podívám a vidím, že tady ta create order má tady nějakou specialitu a to je, že ve chvíli, kdy objednám 42 kusů, tak mi to vyhodí výjimku a budu chtít otestovat. A abych to testoval tím presenterem, tak to je zbytečný. Tak já to přímo udělám nějakým jednotlivým malinkým DI container testem a nebudu to dělat jednotkově, protože tady mám další službu, kterou nechci mokovat, protože jsem línej. Tak to udělám rovnou takhle. Tak, jmenuji se to create order test a podědím si ne DI container test, nebo takhle, nepodědím si presenter test case, ale podědím si DI container test case. Ten DI container test case je zajímavý v tom, že má na sobě DI container. Respektive, když tady tenhle ten test mám, tak můžu si pomocí inject traity, kterou si vygeneruju, říct o tu službu, což je v tomhle případě create order. Jestli řeknu, že to chce testovat metodu process. A v podstatě co testuju? Testuju, jestli se mi vyhodí výjimka. Takže řeknu, že očekávám výjimku a to bude forbidden quantity. Výjimka, žádný text tam nemám, tak to testovat nebudu, případně by šlo otestovat i text té výjimky. A teďka co udělám? Teďka pustím to create order a pustím to s nějakýma parametrama. Pustím to s těma ošklivýma parametrama, který chci otestovat, že jsou, který reálně vyhodí tu výjimku, ale taky potřebuju ještě jednu věc. A to tady ještě nemám, a to jsou fixtures. Potřebuju fixture tady podle toho zápisu, itemu, to je ta položka, kterou nakupuju. Takže já si dám inject fixtures, což je mimochodem ta služba, která je specifická jenom pro ty moje testy. A item fixtures. A teďka já si můžu vybrat buď to create, nebo get. To create volat nebudu, protože to IDčko je unikátní, takže kdybych zavolal create, tak mi to lehne. Takže já si vezmu jenom get. Tyhle ty fixtures se do té databáze dostaly právě tím iniciálním komandem, který jsem pouštěl na začátku. No a teďka to je v podstatě všechno. Teďka to pustím a zjistím, že mi to
prošlo a když změním to množství, tak mi to spadne, protože to množství 41 tu výjimku prostě nevyhodí. Tak, takhle to vrátím. A ještě poslední věc, co jsem chtěl ukázat, tohle to je teda tři důležité věci. Presenter, formulář a DEI container test case. To je jako největší přidaná hodnota, kterou si myslím, že to jakoby nabízí tady tato knihovna. A poslední věc je, jak se stavíme k mokování nějakých cizích API. Což teďka, když ukážu na v browseru, tady mám presenter, který mi vrací vtipy. A tenhle ten presenter šahá na nějaký remote API, který když to refreshnu, tak mi dá nějaký vtip. A tohleto API, já si nejsem jistý v testech, jestli mi bude fungovat, takže si ho odstřihnu. A odstřihnu si ho tak, nejdřív si teda připravím ten presenter test case. Ten presenter test. Tady zase bude to presenter test case. Tady si otestuju teda nějaký asi default akci jenom. Tak. Normálně bych to udělal tak, že dám jenom run presenter a joke presenter. Je to. Co tady mi chybí? Presenter request. Tak. Takhle by to normálně stačilo, ale vzhledem k tomu, že chci odříznout to API, tak musím jít sem. Tady jsem si už připravil ten mock. A funguje to tak, že já mám normálně v DEI containeru, v té aplikaci, tady nějaký úplně jednoduchý wrapper na to API. A jediný, co tady tato věc dělá, že mi to vezme hodnotu z toho API. A já si tady tuhle službu pojmenuju v DEI containeru a potom v tom testovacím DEI containeru si tu službu podědím a pojmenuju si ji stejně, což má za důsledek to, že se mi ta služba reálně nahradí v celém DEI containeru. A ve chvíli, kdy já si potom šahám na tu službu v té aplikaci, tak si, že nešahám na tu původní, ale šahám si na tu mojí testovací. A s tou mojí testovací se taky pracuje velmi snadně. A to tak, že já si ji tady injectnu. Joke API mock se to jmenuje. A tady ten joke API mock, já mu řeknu, jak se má chovat. V podstatě už je to na každém, co si tam zvolí. A já si tady řeknu, že tady prostě má být nějaký číslo. A to je tady ta hodnota, to je to, co mi vrátí to API. A i když to pustím, tak ono mi to samozřejmě řekne, že se neprovedla žádná aserce, což je špatně. Tak já si tady rychle udělám nějakou aserci nad tím contentem, který mi vrátí ten presenter. Se použil to extract response content, protože mě zajímá jenom, co tam reálně je. Zrovnám. A zajímá mě, co se vrátí. Samozřejmě tohle je jako ukázka. Jo. Ve skutečnosti to API bude mnohem komplexnější a bude se tam vracet mnohem víc věcí. Takže já si potom můžu reálně pracovat jakoby s těma datama, který to API vrací. Teďka, když to pustím, tak mi to jenom zkontroluje, že mi to vrátí 42 a je to. A teďka asi poslední věc, už nemám moc času. Takže co jsem teďka za těch 10-15 minut, co jsem to tady psal, ty testy, tak co jsem vlastně dokázal? Dokázal jsem to, že jsem měl na začátku coverage 0-0 nic. A teďka ta coverage je 70%, což jako není asi důležitý přímo jako číslo, ale to, tady ještě jsem nestihnul udělat jeden testík, to je škoda, ale je vidět, že prostě ty testy se píšou rychle a pokrývají relativně hodně kódu. Což si myslím, že je asi nejdůležitější, protože jo, dalo by se dělat hromada asertu nad tím, jestli se ta vzniklá objednávka vznikla z tohohle e-mailu, nebo jestli se vygenerovala sériové číslo. Ale jak my to používáme, tak většina těch věcí stačí jenom ten kód pustit a ta chyba se objeví sama. A už nám to odhalilo mnoho chyb, které kdyby se dostaly do produkce, tak by to nebylo vůbec dobrý. Takže to je asi takhle za mě víceméně všechno. Jinak pokud potřebujete, nebo pokud byste někdo chtěl, tak je to na GitHubu všechno, dá se to stáhnout
a budu rád, když se třeba na to někdo podívá a třeba to vyzkouší. Jenom ještě bych jako doplnil, že ten PHP unit je trošku nešikovnej v tom, že některé věci tam nefungují úplně dobře, že ta izolace těch procesů není ideální a občas tam dochází k nějakým jako ošemetným chybám, o kterých někdy i víme a nevíme. Ale myslím si, že jakoby ta přidaná hodnota toho, jak se to chová v tom IDEčku, je prostě super. Takže já teďka teda nevím, kolik ještě mi zbývá času. Tak já bych zase poděkoval sponzorům Pecka Designu, kreativní laboratoři Agrifartu a pojďme se vrhnout na otázky. Používáte PHP Stan, se ptá Chemix. Ano. Jak se k tomu zeptám, proč ne netetester? Jak zvažovali jste případně tu variantu? Tahle ta věc původně vznikla z netetestru, že jsme jakoby úplně stejný koncept měli v netetestru. A v podstatě v jednom bodě, když jsme vytvářeli nějak, refaktorovali nějaký projekt jeden, tak jsme se ještě jako předtím, než jako nechtěli jsme zůstávat u technologie, kterou používáme jenom ze zvyku, tak jsme si udělali nějaký průzkum. A vyšlo nám z toho, že nebo takhle, pro mě jsou ty důvody dva, proč PHP unit a ne netetester. Jeden je ten výstup. Jo, ten výstup je krásný a ukazuje to nejenom nějaký jako pokrytí, kde chybí, kde je potřeba dodělat, ale ukazuje to i nějaký rizikový faktor, že když mám nějakou službu, která je relativně komplexní a má relativně malý pokrytí, tak mi to tam vyskočí jako nějaký index prostě špatnosti a já se tomu můžu věnovat. To je jedna věc. A druhá věc je ta integrace s PHP Stormem. My jsme samozřejmě mnohokrát zkoušeli používat integraci pro netetester a dost často jsme naráželi na nějaký problémy. A tady tato integrace pro ten PHP unit funguje mnohem líp a mnohem líp se s ní pracuje. Takže proto PHP unit. Bohužel netetester má velkou výhodu v té izolaci těch procesů, jo, takže tam jako se to trošku tluče, ale pro nás je to lepší takovýmhle způsobem. No. Mně ještě tak napadlo, znáš SonarQube? Neznám. Takový nástroj, který se právě umí integrovat tady s těmi testovacími nástroji. A potom vlastně výstup z toho je, že můžeš jakoby vidět, kdo třeba ten kód spíš zhoršuje, kdo ho zlepšuje, případně kde začít, kde jsou ty jako pain pointy. A vlastně zajímavý na tom je, že on to sleduje dlouhodobě, takže tam potom jsou vidět ty trendy. To by určitě bylo super. No, my jediný, jakoby, jak tady tuto věc sledujeme, je nějaký GitHubový coverage, který když jakoby nám padá, tak je jakoby potom člověka, který tu práci dělal, tak většinou mu řekneme, že to takhle dělat nebude, ale jinak jako je to určitě dobrý, co si říkáš, no, takovýhle nástroj. A ještě, jo, druhá otázka byla s tím PHP Stanem, že jo? Já asi tuším, kam tím míří, protože čím víc ho používáme, tím víc vidíme jakoby menší potřebu pro takovýhle jednoduchý testy. Jo, takže to z toho jsme si vědomí, ale jakoby tady tenhle ten náš stack začal tak, že jsme vůbec tady ten statický analyzátor nepoužívali a dělali jsme teď jakoby to, že si tam někde není něco špatně jenom těma testama. Takže si myslím, že někdy do budoucna pravděpodobně dojdeme k tomu, že ty testy nějak omezíme, budeme to dělat víc s tím PHP stanem a ty testy se třeba nějak jako přesunou nebo transformují v něco jiného. Jo, zrovna vlastně k těm formulářům jsem měl teďka nedávno, myslím, přednášku já, kde jsme právě to dělali celé tak, že vlastně jsou ty fieldy staticky propojené, takže potom PHP stan vidí, když tam někde něco nesedí. Ještě se ptám, jak tě můžou podpořit diváci? Podpořit mě můžou tak, že se podívají na náš GitLab nebo GitHub. GitHub/Wavision a vyzkoušej si nějaký ty knihovny a najdou tam nějaký chyby. Případně můžou napsat issue, udělat pull request nebo můžou napsat prostě názor, co si o tom myslí. To jako myslím, že nám jako bohatě stačí v tuhle chvíli. Takováhle pomoc. Můžeš připomenout název GitHubu? Wavision.
OK, takže firemní.